Poslední finále letošních dovednostních soutěží projektu Extraligovány je tady. Brankáři letos rozehrávali 5 kotoučů. Testovali jsme tedy jejich pohyb, rychlost, šikovnost s brankářskou holí. Bronz už má jistý Jan Růžička z Mladé Boleslavy. 2 brankáři byli ale lepší než on. Marek Mazanec soutěž brankářů už vyhrál. Předloni byl ve střelbě puků přes celé hřiště nejlepší a 100%. Do branky poslal všech 5 puků. Svoji šikovnost hokejkou předvedl i v letošní sezóně. Marek Mazanec kolem branky zrychloval i díky půl měsícům a jeho výsledný čas byl skvělý. 15.08, téměř o 1 sekundu byl rychlejší než třetí Jan Růžička. K výbornému času mu pomohli i odpaly backendem. Když je to nutný, tak než se tam člověk srovná, aby to měl na forehand, tak prostě ten čas na to není, takže občas se prostě musí hrát backendem. Jo, musím říct, že jo, tak to, jak se golman rychle dokáže dostat za bránu a zorientovat s tím pukem, jak rychle to dostat z hokejky, hlavně jak přesně. Tak je to jeden z těch aspektů té golmanské hry, které je dneska po golmanech vyžadované a bez toho už to taky dneska nejde. Jan Lukáš se dostal také pod 16 sekund. Jeho výkon 15.76 ale na vítězství nestačil. Končí na stříbrné pozici. K vítězství mu nepomohly ani odpaly jednou rukou, kterými posílal kotouč na mantinel na backendové straně. Já jsem si říkal, že to bude asi nejrychlejší způsob, než se tam rovna do toho. Využil jsem toho prvního puku, že byl blíž, tak jsem do toho jen tak jako narval, no, tak uvidíme, co to přinese. Říkali jste, že to je o rychlosti, tak jsem se snažil nahlad nějakou vteřinku, tak doufám, že mi to třeba pomůže. Marek Mazanec se tedy znovu může radovat z vítězství oproti triumfu v roce 2020, kdy se střílel přes celé kuziště, změnil hokejku, hraje s tím, co na něj vlastně zbylo a ukazuje, že je to hlavně o šikovných rukách. Hokejku mám jinou, teď na tuhle sezónu mám jiný záhyb, novej model, tak uvidíme, jak to bude fungovat do sezóny. Je to mé sériový nějaký, který tam zbyl, protože jsme zjistili, že objednávat mírovky furt dokola, jak je to zdlouhavý, je to drahý, takže prostě něco tam měli na skladě, jak to poslali a je to docela dobrý, tak s tím asi vydržím už. Marek Mazanec se po přesunu z Hradce Králové do Třince v novém působišti rychle zabydlel. Nejenže vypomáhá s rozehráváním kotoučů, ale i skvěle chytá. V době střihu této reportáže měl na svém kontě 5 vychytaných nul. Nejvíc ze všech brankářů Tip Sport Extraligy. Úspěšnost zásahu téměř 91,5%. Lunter sprintuje za kotoučem a je u něj dříve než obránce Kundrátek. Marek Mazanec ukazuje, co je jednou z důležitých vlastností gólmanů. Marek Mazanec je tedy podruhé králem soutěže o nejšikovnějšího brankáře. S hokejkou to prostě umí perfektně. My mu přejeme i co nejlepší zákroky a trofej za vítězství mu předáme před vybraným domácím zápasem ocelářů. V ročníku Tip Sport Extraligy 2021-2022 znovu známe vítěze všech 5 disciplín. Každý je z jiného klubu. Snad vás netradiční souboje extraligových hráčů opět pobavili. S vítězi ještě natočíme speciální reportáže. Děkujeme za pozornost i za přízeň a nashledanou.